Tohle je nejlajkovanější komentář z minula. A od příště budu vybírat komentáře já, protože moc nelajkujete. Takže pořád můžete psát vtipný komentáře, akorát to budu vybírat já. Prostě jaký komentář mě pobaví, tak ten vyhraje 100 Robuxů. A nezapomeňte za to psát svoje jméno v Robloxu, abych vám to mohl poslat. Jo, pokud nemáš ještě odběr, tak ho určitě dej. Pokud jsi ještě nedal like na video, tak budu strašně moc rád, že ho dáš. A určitě si zaškrtni zvoneček, ať nepřijdeš o žádný nový videa. Ještě vám ukážu přesně, jak byste to měli dělat, jo. Takže prostě takhle stačí kliknout na tlačítko odebírat, potom tady vedle na zvoneček a tady si zakliknout vše. A teďka by vám měli chodit videa. Doufám teda, pokud si to zaškrtnete, tak by to mělo chodit. Ještě jedna věc, pokud jste tu nový, můžete dát odběr. Před chvilkou jsme dali 400 000 odběratelů a je to super. Jsem rád, že jsme to zvládli. Užijte si video. Cože? My jsme jako prasata tady, mimo mapu? Co to sakra je? Řekl jsem si, že by byla sranda zapnout server pro 100 lidí, Piggy, dát to na komunitu a zahrát si takhle společně. Myslím si, že to bude hodně velká sranda a jdeme na to. Uvidíme, jak tohle to dopadne. Oh, kdo tu umřel? On spadl? Ten chudák spadl. Ježiši, už tu jde. Tigry. Pozor, lidi. Neumírejte, jinak mě nakazíte všichni. Máte kládu? Teda prkno. Já nevím, jestli sebrali prkno. Co tady stojíš? Hejbej se. Vajco. To je vajco. No nic, jdeme. Ježiš, to je tigry. On nás neviděl. Hej, tigry, za tebou. Ježiš, tam jsou dva. Prosím, já chci žít. Ale nevadí, když nás nakazí, tak půjdeme nakazit ostatní. Prosím. Ne. Tak tohle to se nedá, lidi. Tohle jestli vyhraju, ještě když jsou tady jakoby fanoušci, ale ne random lidi. Nevím, tohle asi nepůjde vyhrát. To je nemožný podle mě. Tady na tomhle serveru pro 100 hráčů si myslím, že to nikdo nezvládne. Utíct. To je prostě neskutečný. Ještě někdo zbývá, ale. Kde pak je? Pojďte ho najít. Oh shit, ty zvuky. Že by byl někde tady? Tady nikdo není. Game over. Už to dokončilo. Samozřejmě tady ještě není 100 lidí, jo. Je tady nějakých 30 lidí, protože jsem to před chvilkou dával na komunitu. Takže se na to ještě napojí víc lidí. Tak jo, hra nám začala a jdeme na to. Ježiš, oni už mají asi klíč. Jo, ještě bych chtěl zmínit jednu věc, že jsem upravil nastavení na mém profilu. Takže pokud mi dáte follow na Robloxu, tak se na mě budete moc napojit a můžete hrát se mnou jakoukoliv hru, když uvidíte, že ji hraju. Takže stačí mi dát follow na Robloxové stránce, půjdete prostě na můj profil, dáte mi tam follow za svůj Robloxový profil a jakmile budu hrát, tak se na ně můžete napojit. To je taková novinka, kterou jsem vám chtěl říct, že pokud budete mít follow, tak se na mě můžete napojit a můžete mít štěstí hrát se mnou, pokud samozřejmě budete chtít. Tak jo, už jsou tady asi prasata, co? Ježiš, já to slyším, to jsou jatka prostě. Lidi, co budeme dělat? No, asi tady budeme na zahradě všichni. Tady jsme v 5 teďka. A ostatní, v 6, 7, v 8, 9, 10. Tam je 11, 12, 13, ježišmarja, kde jste se tu vzali? Oh shit, tigry. To není dobrý, zdráme. Shit. Zavřel jsem dveře, ale to asi nezvládneme. Jdou tady ze všech stran. OK, jde zpět na zahradu. Tam bych bylo hodně. Není tady někdo schovaný? Třeba. No, možná tady dole. Oni jsou tu. Pojďte sem. Jak tu kempí, ne? Jo, to je dobrý místo. Tam pokud budou kempit, tak vlastně přežijou. Půjdem tam kempit a nevylezem. I když to bych vyhrál jenom z poloviny zase. To není sranda. Tyjo, kolik nás tady je? Jenom jak slyšíte to dupání prostě. Tududu. Jak armáda. Armáda prasat. Oni jsou furt dole asi. Je, tady zombie. Oh. Jsou tam, že? Já tam nevidím. Můžu tam nakouknout? Kdybych se mohl skrčit jako prase. Jsou tam 3 asi. 3 nebo 4 tam jsou schovaný. Sakra, ty andělíčci tady. Půjdeme schválně to obejít ještě z druhé strany a podívat se, kolik tam jich číhá. Jo, tady jsou 3 v kuchyni, 4., 5., 6., 7. Ježíš, vás tady je. Jo, tady jsou 3. Pojďte ven! Jak tady píšou. To je bozy dokonce, bonbonky zdarma. 50 pigin. Jak tady všichni čekáme prostě v sobě, to je hustý, ty uši jenom ne. Ach jo, a tady ta jedna prostě stojí jenom a kouká. Já jí čuchám hlavu, prostě chro.
A tady to je fakt mega. Já nevím, kolik nás tady ani je. Jakože přímo teďka tady těch stejných skinů v jednom. Asi tak 10? Nevím, netuším. A tady jsou další, pojďte dolů, ježiši. To je nějaká party. Pojďte dolů, hej. Na nic, oni tady kempí, takže... Nebo už je mají? Nebo už tam nikdo není dole? Že ještě někdo musí být nahoře. Ty kráso. Ještě někdo tu musí být. Není úplně nahoře? Jakože se někdo napojil novej třeba? Půjde se tam podívat schválně. A tady taky chodí. Hele, hele. Novej se tu připojil chudák a rovnou dostal po hlavě prostě. Já budu čekat tady. Už jít na postel? Koda, abych vylezl nahoru. Hele, game over, nice. Víte co, já až budu prase, jestli mě chytí rychle, tak budu čekat jenom tady, až se napojí noví lidi prostě. Tak jo, teďka si jdeme zahrát metro. Dali jsme metro, tak uvidíme. Oh, já jsem tu buglej. Ah, dobrý, žijeme. A jdeme hledat nějaký klíče a věci, aby jsme tady odsud zdrhli. Na co nám to povede tady v metru? Tady by to možná mohlo vyjít. Co je tady? Oh, oranžový klíč. Vem ho. Mám ho, mám oranžový klíč. Tak jo, super, teďka to vypadá nadějně, lidi. Ty už bychom utekli, to by bylo fakt mega. Mám ten klíč? Nemám, on ho někdo sebral. Ale kojna tady. Pojďte rychle, dělejte něco. Je tam něco? Není tam sakra nic vůbec, ani mrkev. Oh ne, on se spawnuje vlastně tady. Rychle pryč. Oh, Emily má kůž. Tady potřebujeme kladivo. Sakryš. Sakra, už slyším kroky. Ne, prase tu jde. Fuha. Počkat, nechoďte sem, tady budeme v pasti. Ne. Tady budeme v pasti, sakra lidi. Holy. Utíkám. Ty krásu, mi se povedlo utíct. Ne, tak tohle z toho. Tak jdeme povraždit. Jdeme tady všechny povraždit. Emily, jdu si pro Emily. Emily už je mrtvá. Ach jo. Hele, Bozy, jdem za Bozym. Mám ho, jo, já jsem ho fláknul. Fláknul jsem ho po hlavě. Bozy tady napsal, jen počkej. Takže on půjde po mně. No, lidi se tady už chtějí fotit s Bozym. Co dáme za mapu, dáme zase metro? OK, tak jdeme dát metro. Oh, úvodní scénka, ale to Bunny ještě neví, že nás tady bude o trošičku víc. Armádo, jdeme na to. Ježiš, my jsme ještě tady. Oh, jdeme, pojďte. Tak jo, já jsem tam Bozyho zavřel, chudák. Kladivo, beru kladivo. Mám kladivo, rychle než se tady spawne Piggy. Berte klíče, otvírejte, šup. Já jdu tady kladivem rozbít toto. Prknu dolů, tak tady je mrkev. A půjdu nahoru, tady se Piggy nespawnuje, takže máme ještě fůru času. Oh, co tady děláte, sakra? Dobrý, tak, co teď? Potřebujeme nějaký klíč, ale obávám se, že už žádný nezískáme, protože to všichni budou mít, že jo? A někdo tam dal minci, ale tam nechci jít, protože tam se spawne Piggy za 10 sekund. Fůha. Podívám se, jestli už to někdo sebral. Podle mě jo. Tady má kuš, ale nikdo to neotevřel, sakra, ještě. Já půjdu dolů. Sakra, on již po nás běží, to není dobrý. Lidi, někdo z vás musí mít kartu. Někdo z vás na 100% musí mít kartu. Zdrhám. Oh, tu je prase. Tu. Otevři. Pozor, tady odsud neutečem. Není šance. Kdo? Ha? Utíkám. Utíkám, mizím. Ne. Jak je to zalagovaný, tak to vypadalo, že už zdrhám prostě. Ale bohužel jsme růžový prase. Nevadí. Jdem jako šunka, můžeme něco udělat. Je tady někdo. Tu. Boz mě tady docela provokuje, jakože napsal. Rider, ty se snaž, kotvíš to. Kotvíš to, co to je za slovo? Dáme ještě metro, já bych dal ještě metro. No nic, oh, někdo mi zavřel dveře před nosem. Nevadí, teďka jsme si dali normální mod. Nemáme infection, protože lidi to chtějí vyhrát, tak si tam odhlasovali ne infection, ale úplně normální mod. Tak snad zvládneme tohle. Hele, zlatý klíč. Ale já ho nesebral, někdo mi ho ukrad. Vy jste tady ale čorky. Ne. Jo, tady vlastně potřebujeme klíč, sakra. Oh, on už se tu spawnul, prasák. Já nechci ale umřít, já nechci přijít o život. To ne, teďka se budeme muset snažit. Teď nebo nikdy. Tak jo, co tady, má někdo klíč? Wow, má kladivo. Někdo musí použít zlatý klíč tady. Máš ho? Kdo má tady zlatý klíč, sakra? Oh shit. Že tady si rozpad, má tam moje ruce. A tohle prase pokládá pastičky, oh. Mě by zajímalo, jestli někdo použil minci a jako získal kartu a otevřel to tady. Jo, je to tady otevřený. Takže už podle mě někdo musí mít stříbrný klíč, jo?
Co teď ale? Slyším dupání tady. Jo, tamhle pidi. Otevřel to tady někdo. Hele, zámek je schozený. Ale my potřebujeme ještě klíč. Na otevření tady toho generátoru. A ten je sakra kde? Potřebujeme červený klíč ještě k tomu. No jsem rád, že jsem ještě neumřel aspoň. Že ještě žijeme. Mám klíč úplně k ničemu. Můžu se ho strčit maximálně tak do zadku. A potřebujeme červený. Už to někdo otevřel nebo ne? Pořád nikdo. Potřebujem červený. Kdo má červený? Nikdo. Všichni se tady točí kolem mě, ale nemáme prostě červený klíč, sakra. Utíkejte. Někdo musí s tím žlutým klíčem otevřít ten trezor a tam je červený klíč, že jo? Kdo má sakra yellow? Běžte to otevřít. Kde je vůbec Piggy? On už to vzdal? Nebo vzdala? Já nevím, kdo hraje teda za Piggy. Tady je. Čus. Ahoj. Pozor lidi, to není sranda už. Jde po nás. Otevřel to někdo tady? Au, někdo to vzal. Dobrý, teď dolů. Potřebujeme červený klíč. Dole. On to tam kempí ty červený dveře, to prase jedno. Takže tam asi se nedostaneme, no. Já ho půjdu nějak vylákat. Já se nebojím. Když to tam kempí, tak si s ním trošku pohraju. Hej, čus. Haha. Otevřel dveře. Hele, dobrý. Utěk. Někdo by měl být teďka ten klíč, že jo? Někdo to musel sebrat a měli bysme zdrhnout. Do prčic, já mám jenom mrkev. Co mám dělat z mrkví, sakra? Nemám kůž. Není to se podívat dolů, jestli tady náhodou nerespawnulo. Ne, není to tady. Co s tím teďka, co máme dělat? Tady je tenhle klíč, ten je taky k ničemu. Je, yeah, Piggy, čau. Jde po mně. Oh. Už je otevřeno, nice. Zdrháme, rychle. Aspoň utečeme na normální mod. Tady týpek na mě kouká, usmívá se. Já mám roušku, takže. Jdeme. Ne, tohle smutná scénka. No. Bunny, musím tě tu nechat. Asi se opila. Vypila hodně piva. Je to smutný. Omlouvám se, že jsem si nedal s tebou. Příště to napravíme. A máš špatně nasazenou roušku. Máš jí přes oko. To byl blbej vtip. Ale jo, utekli jsme. Aspoň na normální mod. Nečekal jsem, že moji fanoušci to zvládnou. Ale zvládli jste to. Je to dojemný. Jeden metrem. Oh, dáme si ještě jednu hru. Ještě jednou bychom si mohli dát Infection. Infection. Nee. Tak jo, jdeme si dát poslední hru pro 100 hráčů a uvidíme, jak to bude. A zelený klíč tady není, sakra. Hele, tady je zelený klíč, ona ho vzala, pojď otevřít. Zkusíme, tady to bude poslední hra, uvidíme, jestli se nám podaří utíct, ale myslím si, že ne. Myslím si, že to nepůjde. Mám červený klíč, oni mají kladivo. Takže spoléhám na to, že kladivem zničí prkno dole i nahoře. Teď doufám, že někdo vzal prkno tady a dal ho nahoru. A já půjdu, mám 8 sekund. 8 sekund, rychle. Kdybych měl brusle nebo skate, tak bych to vyjel, že jo, tady někdo umřel, tady spadl asi ze schodů. Tak a z chvilku se spawne. Ne. Oni chodí k němu. To jsou parchanti, oni chodí k němu a chtějí to pokilit, že jo, oni si chtějí nafarmit. Hele, tady je prkno. Já se bojím skákat dolů, protože tam někdo bude možná čekat. Ale ne, běžíme. Jdu otevřít 100 dolů. A teď doufám, že tam bude otevřený. A dobrý, je to tam. Hele, zlatý klíč. Máme zlatý klíč. Půjdu dolů. A my budeme ty hrdinové. Co? Ty kráso, tam dole, tam jsou jatka. Tam se to kilí. Já budu tady asi buglej prostě a nevylezu. Ale já tady nic nevidím. Já tady absolutně nic nevidím, lidi. To je problém, víte proč? Protože mám zlatý klíč, mám zlatý klíč, který potřebuji tam hodit do trezoru, tam všude slyším prasata a mohli bychom jít hrdinové a tu kartu tam hodit, ale asi se to nepovede, protože já tady skoro vůbec nic nevidím. Já tady teda vlastně vůbec nic nevidím. Cože? My jsme to probugovali? What? Cože? My jsme jako prasata tady, mimo mapu? Co to sakra je? What?
Co se to děje? Co se to stalo? Tak to jsem nečekal, že se takhle probugujeme. To vidím poprvý. Wow. Měli bychom dát ještě jednu hru. Oh, tady vás zdraví lidi do videa. Takže pokud se tam vidíte, tak to napište do komentářů. Zdravím do videa, nice, nice, nice. Tady vás všichni zdraví. Oh, jí. Jo, přesně tak. Přesně tak, jo. Hej, proč nás to nenapojilo ještě? To je jako ping nějakej? Internet, halo? Proč jsme tady v temnotě? Oni už tam jedou prostě infection a my jsme tady. Halo? Zachraňte nás někdo. Já ani nemůžu skákat tady. My jsme se tu bugli, sakra. A napojil se další člověk tady. Jak to? My jsme si chtěli vyzkoušet školu ještě. A asi si to nevyzkoušíme. Protože se to laguje, jak je tady moc lidí. Jsem smutnej. Ne. Tady má Robuxy na hlavě. No nic, já to vidím tak, že ještě počkám. Zkusíme úplně poslední hru. Takže doufám, že to půjde potom, až tahle hra skončí. Nebo to možná zkusím reconnectnout. No, tak jsem se napojil a buglo se mi to tak, že vidím sebe, můžu chodit, ale mám tady play na screenu. Wow, co to sakra? Viděli jste to? Já jsem dal play a jsem pryč. Všichni se tady vraždí, ale já jsem úplně mimo. Jak to? Co to sakra bylo? Já se to úplně buglo, ale šíleně. Teďka už se ani nemůžu zahrát jako Piggy. Já jsem se úplně jakoby odpojil tím, že jsem dal play. Já jdu najít někoho, kdo tu ještě žije. Je to docela problém. Nedaří se mi. Ale někdo tu musí ještě žít, jinak by to skončilo už. Všichni jsou tu sakra prasata, tak kde je někdo? Oni jsou podle mě ještě buglí v tom lobby. Některý. Podle mě jo. A lidi, bohužel se mi to zase buglo, takže neutečeme. Ale můžeme si to vyzkoušet příště. Vyzkoušet utíct před infekcí na serveru. Prosto hráč. Takhle jsem to myslel. Takže pokud budete chtít druhý díl, druhý pokus o to utíct před tolika hráčima, stačí, že dáte like, tady bude, nevím, třeba 5000 lajků, tak příště to určitě číme. Tam to zase na komunitu, takže si zaškrtněte zvoneček, ať vám přijde upozornění. A nebo mi dejte follow na Robloxovej i na Instagram. Ale na to mi můžete dát taky follow. Dejte mi follow na Robloxový profil a pokud mě uvidíte online, že hraju, tak se na ně můžete napojit. Tak jo, tohle už bude všechno. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čus, čus.